Tak kde to vážne, vlku, nemůžeš si trochu rozpítit? Ne, že bych se do svýho páchroucího vzdycha tak těšila, ale
Začíná to být nějak popletené. Jakého ty máš na mysli, chlapče? Houby rozeznáváme jedlé, nejedlé a jedovaté. Neruč, Báro, teda žábo, a ty ostatní. Nemám na tebe. Ale já si vyspolku teď. Já ještě nikdy žádný takový nebyl, tak si to chci vyzkoušet. Ten tu zanous. Vaši den se jeli zlatými parohy. To se dělá, co? Nedělá. No proto. Ale když on mě nechce spolknout, proč by mě měl polka? Mlučí břivě nažhle, tak si do něj přišla babička s kalkulkou. Třetího člena už nepojde. Ale já jsem na hraní za kalkulku. Cože? Ona není ve Vlkově mše. Když se ta holka za ten courá. Víš, ta si má říct, máme takhle na horkou čokoládu. Víš, tak půjdeme taky. Kalkulku si vykusuješ v pekle. Daj hoď. To daj si stupnu tady kalkuláka. A nebude to bolet. Neboj, tak pozor. A zuj si boky. Fuj, nebyl dobrý, dneska mě jak nešmakuje. Měl by se si něčím spravit. Fuj, to nebyl dobrý nápad. Bude to samé peří. Konečně dobrý zákusek. Akorát ta puška nezmlačí v břiše. To budu rád, když všichni vylezou ven. Čer, aby to zprávu. Musím do pekla. To jsou ty konce. Ne, ty smeš. To teda bylo takový